Tragická dopravní nehoda armádního džípu na celé dopoledne omezila dopravu na hradecké dálnici D11. Ze zatím neznámých důvodů sjelo terénní auto z dálnice. Řidič z něj vypadl a na místě zemřel. Další tři vojáci. Armádní Land Rover. Cestovat na kole je u... Tenista Radek Štěpán. Tak to se omlouváme za technické problémy a pokračujeme dál.